projektu nosím vaše triko, se setkávám s různými nápady. Dnes se mi dostala do rukou tato stavebnice ze dřeva, která je českým výrobkem, tak se na ní podíváme. Kostky jsou krásně poskládané, jsou celkem ze tří druhů dřeva. Stavebnice se skládá z celkem z 54 kostek. Tyhle kostičky mají jednu unikátní vlastnost, že při skládání těch nejmenších, když se dají tři nejmenší na sebe, tak to líčuje s tou střední. A střední s nejmenší líčuje s tou nejvyšší. Tyto kostky podněcují představivost dětí, rozvíjí logiku, rozvíjí motorické schopnosti malých dětí. Můžete si s nimi vyhrát i v malém počtu kostek a navíc jsou vyrobené v Česku. Zahrajte si doma o to, kdo postaví třeba nejvyšší věž. Třeba takhle vysoká. Pokud vás tato stavebnice ze dřeva zaujala, neváhejte se podívat na web nosimvašetriko.cz do sekce doporučuji a tam najdete více informací.